Chlebičově si děti užívali karnevalové veselí. Jsme si připravili takové veselé odpoledne karnevalové a máme to v duchu sněhuláků. Sněhu jsme si letos moc neužili, tak aspoň tady řádíme jako na sněhu. Přítomní měli velký smysl pro humor a proto navzdory absenci opravdové sněhové nadílky za okny pojali téma plesu ve stylu recese. To je jako letající sníh, na začátku jsme vystřelovali zase stříbrné konfety, takže všechno se to snažíme napasovat na ten sníh, který letos nebyl. Zimě a hlavně sněhu byly přizpůsobeny veškeré aktivity, tanečky, hry i soutěže. Do některých disciplín se zapojili i dospělí a také u toho byla spousta legrace a smíchu. Bylo znát, že si účastníci a jejich rodiny dali s přípravou masek velkou práci a všem to moc slušelo. Jsme moc spokojeni za účast, ta je obrovská. Masky jsou zase nádherné od těch tradičních až po ty novější. No a s dětma jsme karnevalem žili celý týden, povídali jsme si a tvořili jsme škrabošky, takže žijeme tím naplno. Jako na správném plese nechyběla tombola, která v sobě ukrývala spoustu krásných dárků. Pro mlsné jazyčky byly připraveny dobroty, které už na pohled slibovaly koncert chutí. Ano, máme připraveno kromě řádění, tancování plno soutěží, dobré občerstvení, no a samozřejmě bohatá tombola, na kterou se všichni těší. Spoluprácí mnoha složek se akce povedla na výbornou, k velké spokojenosti především dětských hostů. Moc bych chtěla poděkovat samozřejmě mým kolegyním a správním zaměstnankyním, bez kterých by to nešlo, jsou to moje pravá ruka, moc děkuju. No a děkuji všem sponzorům, obecnímu úřadu, uzenářství Latoň, který nám zase poskytl výborné párky pro děti, Květina Rohovský, firmě Brindulín, místním složkám FC Bž, hasičům, chovatelům a všem rodičům, kteří nějakým způsobem přispěli, moc děkuju. Chlebičová, Radana Doležilová.